They don't. Zvolíš hlava dám. Kamel, jestli nechceš dát saba nebo mít šetříš, tak stačí říct, nemusíš psát, že nemáš hlava. 4 eura má na svá každý, kurva. Jo, já tě nenutím ho dávat. Ano, jen za tobou. Jako bus se nutíš. Kde běží? Na mém marku, vole, běžel. Jo, tady u mě. On to zase není v mainu. Tak vzal jsem busa. Kreklej. Dead. Aj, hodno. 50 white. Crack. To je docela aktivní v chatu. A to napsaný led, Mark, nahoře. No, vidím skoro pořád tady. Tady. Takhle banger, já jsem kytal jsou zrovna, sorry. Ty seš děvka. Kámo, Violete, můžeš si třeba nebrat mohol! Ježíš, ty seš retard. Co děláš? Co děláš? Retro, hraj na čas a nestaraj píčus. Mají jedno. Drž. Sto. Prosím, zabij ho. Díky. Prože help, jo? Taky. Taky, však ty jsi mi dal na řengě. Jdu, retro, jdu. Retro, že jí nechytně. Jo. A mám 50 matra, by the way. Halo. Já dostal hodně, ale dal si beat pick asi, no. Dobrý, jdu záma. Mám tak 130 si myslím. Kde je problém? Nahoře. Jdu 70. Nech, kde se nachází hrozba od Matrixu. Než já jsem dead. Jo, pod to přesně. Nice. Další přijeli. Hello. Kámo, já jsem inhuman. Já nemám matro, hoď mi nějaký matro. Čau, tady jsem dole, jsem zabil borce. Hovno. A nerobne. Filová no, to snadná. Jo, tak to se to nechce. Tady máš nula. Kámo, insta. Sto. To tady počněte, tady jsme v píči, tady počněte. Jo, dolů. Dead. Nice. Pojďme, buďme. Retro, pojď sem, teda vyhle. Další jedne tady, jo, tato stěnoba. Nice, ty pičo, co mi dal zas. U mě na stěně jeden. You're mad, I'm back. Ty pičo, byla se. Tak tady, tady, tady. Já budu pomoct, ty kokota. Nepotřebuje se, pojď na něj, jak jenice. To máš spolvin, nepotřebuje žádnou pomoc. Vy ale to řekni, jo? No. Kdybys potřeboval pomoc, jako. Ty pičo monstrum. Je kurva. Ještě. Kámo. 50 sekund zvedání. Na mojí obrazovce už jsi stal. Máte tady ty, čili spleče. Stakuju. Tam jsou další. A je spas? Ne, měl tam filovou čářku, myslím. Aha. A modrá MK by nebola? Modrá MK by nebola? Čo bola to bola? Bez pedo? A dovolám další zprava. Tady Škuťa, zdravím vás. Škuťa. To je ten, co chce okrást ty svoje ty, ne? Kurva. Tě pičo, tak kam jsem spadl? Kam máme jít? No, nejlepší, pedu, nejlepší bylo, jak mu volal nějaký týpek a on řekl, že pozdravuje Vaška a Skuťa řekl, pozdravuje tě a teď řekl to je telefonní číslo, vole, pro před 300 lipa. Tady, já, proč já? Retro. Kam je upside down? Nemáš metky? Mám metky. Co sa robíš? To je campfire osvola. No, jdu si. Jak
Jako kde, kde je těch 20 lidí? Na vestu, na vestu je trio, na vestu. Musíme padnout. Pedo, full trio. Do té řeky, křižovatka řeky. Pojď, jeb na něj. Jo, tak jdem si dělat svůj hezký místečko. Za tu mechu, peška. Já mám Do farmy zombíky. A počkej. Co děláš ty kokota? Kde jsou tohle týpci? Tady, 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 do řeky. Jo, oni fajtí tam. 20. Pedu. Ne, neperuj, neperuj. Jež jdeš píču. Tady to, já jsem dead asi, jo? Mě dávaj full spray. To nedostal za ní nejvěc, takže běraj si. Oni dostali full beam, full beam, full beam, full beam dostali. Všichni minus 60. Knock. Teď je čas na vás. Ty piču, ten aug je docela insane. Dobrý, jeden padl a jedna jsem zabil ještě. Pass, easy. Makeover. Kam padli? Tady je ten poslední, to je last. On je v tom převý, na 100%. Jste si jisté? Jo, tady. Kurva, kde je? Nepodkopej! Ne, hlavně on... Nezabij ho, prosím, hlavně, on má Marko, ten pičus. Od další tři a půl jsme tady, ten přímo. Já vím, no. On 22. Kámo, umři. No, já to mi potřebujem pomoct. Marček, já jdu. Tady, odsvíš to. Já běžím. Ten jeden dostal 120, retro, pocen. Běžím, jak nejrychlej to, ne? Co se říká? Pojď, vyskoč. To je lepší obranou. Je útok, jdem na to. Yeah, ty dostaneš dobrý bank. Oni jsou v jednom boxu zavěným, všichni. Tak já tě netrpnu. Dostal. Nádhera! Pojď edit! Editek! Mám žákoj. Klasický boost prostě. Jak jsem tam landnul, ne? Jak boss. A ukáž? Kurva, proč není nahitované? Je. Tam ne, máš. Svině pojebaná, ale že... Kamo, tak... Robil. Pedu do bony burks. Tady jsou splashe, shield splashe, jestli jste ty rychlí. Já mám 6. Jako myslíš chili splasha? Jo. Tady běží. Jako myslíš chili jack splash? Jo. Další. 70. 62. Ne. Ne. O, jo, zlatý spas. Kurva. U mě dole, ta nahodle. U mě! Sto! Jo! Retro skvělá. Nádhera, hoši, nádhera. Ty pičo. Zdá co? Kde jsou těla? Ale, nevím. Prvě trio. Ty pič, ale jako vůbec nevím. Halo. Tady je, kolik vyživá. On co? Oni jdou po mně. Marta, dostal jsem ode mě už měl dít tak 3 saby, ty kunda. Jedna čase vole se pochlapi dá rád svůj sám za sebe. Peduje do piči. Oni oba pedujou. Letím! Kama prostě třeba nestřelí do taky komu. Já jsem šel bloknout ten pér a jsem nestihl. Já se jo, ale jsem dostal laser, protože tam letím a jediný, kdo dostane laser, jsem já. Má jedno ten fialovej. Fialovej má jedno, jo tak. Sto. Dát. Tak je dát. Máte pét? Záda jsem dostával, ještě no way! Ono fakt dal, si znamen proč bys giftoval, když nemáš sám pro sebe Kingu, ale dík tady bych si, dík za gifte seba. Mám furt zelenou. Ty seš ležit píču, starý. Dík moc čefe, díky. On jsou tady vekřový. U mě je vekřový, by the way, jo?
Dobrý, beru airdrop. Nikdy bych se díkem. Ještě mám všichni u Boostbanda. Pozdu teď spas. Ale hodno. Boostband! Něco mi nech, nějaký mačičko. Hovno, celý ty jo, jo? Že ten last byl v tom křoví, velo, ta nanga. A nerob. Nikdy bych se díky, díky. Za poslední substreamu, bohužel. Jo, tam, ale jsou ještě dva, by the way, není last. Halo, komentu se můj docela často, co máš? Ješ. Nikdo nepotkám. On tam dělou tu střel, on tohle je na stromě. A jo, na to dělou vola. Pojďme, pojďme. Na, jo, on do tam full box. A 12, 11 a 13.